Hodná, jsi taky krásný, nebo krásná. No teda, no tak to máte co dělat, co? Víš, kolik jich je? 7. 9. Nevím, jestli tady jsou těch 9, ale mělo být. Ježiš, ty jsou úplně... A já zase, který to je? Ten. Nebo tu ten? Ne, to je holčička, tak to pouká. Ten to je. Ale no tak. Já si myslím, že tady je fire. Tady lapává vyhadu. Ty máš míček, no jo. No vidíš, no míček. No teda, to je něco. To je krásné. No, to je krásné. Já ti dělám video. Jo. To je krásný. To jo, kdybyste měli ještě jednou volnýho, tak bych vzala si ještě jedno. Aby měli kamarádi. Aby se mohli kámoši. Vidíte kabelka, co? No teda, jak maska. Který to je? Já už zase nevím, který to je. Tady zadní. A který ty jdeš do Plzně? Tady ten. To je Macek teda, teď už vidím s tím sedavím. No to je něco. Pojď sem. No pojď sem. No ty budeš dát? No. No ty jsi krásný. Ty budeš Jak se bude jmenovat? Artur. Artur. Aha. No teda.